vás zase zdravím u dalšího pořadu o grilování na základě mnohých požadavků. Zařadili jsme nejoblíbenější českou rybu, je to pstruh. Hodně lidí nám píše, ať grilujeme něco opravdu českého, co se tady dá i lehce koupit, je to snadný, rychlý na přípravu, ideální pstruh. V létě, v zimě, kdykoliv, pstruh je opravdu výborný. Perfektní recept, který je opravdu primitivní, za použití dřevěných chudicích lupínků, uzený pstruh. Pstruhy si otočíme tou břišní dutinou dolů, roztáhneme je, aby se nám do toho rumu opravdu namočili. A trošku, to stačí, rumem budeme opravdu šetřit a necháme 15 minut naložený. Mezitím, co se nám pstruzy marinují v rumu, připravíme základní nálev. Tady jsme si namíchali zhruba v poměru 50-50 hrubozrnnou sůl s cukrem. Můžete použít i drcený pepř pro lepší chuť a rozmícháme. Zároveň si připravíme grill na nepřímý grilování základní metodou, to znamená palivo vlevo a vpravo. Používáme palivové nádoby od Weberu, do kterých pak dáme to vlastní palivo. Nádoby nám umožňují potom posunovat si různě to palivo, jak budeme potřebovat, a použít ho potom třeba pro přímý grilování. Mezi ty palivové nádoby dáme hliníkovou misku. Navrch grilovací rošt. Takže potom budeme mít vlevo a vpravo palivo. Pstruhy budeme udit uprostřed a případná šťáva nám nebude kapat dolů a špinit ten grill a bude kapat právě do té hliníkové misky. Cukr a sůl se nám dobře rozpustila. Tak, jednoduše pstruhy zalijeme. Můžeme během té hodiny toho marinování jednou otočit. Pohodně začínáme udit. Už se nám perfektně rozhořelo uhlí. Takže rukavice. Tak, sundáme si grilovací rošt. Vstupujeme do palivových nádob. Umístíme zpátky grilovací rošt. Odkoupíme si bočnice. Určitě už víte, že lupínky byste si měli namáčet minimálně půl hodiny předem. Stačí takhle okapat a vhodit přímo na rozžavený palivo. Už vidíte, že se nám pomalu začíná tvořit kouř. Nezapomeňte rošt očistit. Další ze základních pravidel, který už znáte, je mít namaštěný rošt, aby se nám ryby na něj nepřichytávaly. Takže namažeme normálně slunečnicovým olejem a pstruhy pořádně rozevřeme. Takhle umístíme na tu misku. Takhle rozevřený, aby nám do nich mohl pořádně vnikat ten kouř. A můžeme grilovat, počítejte, půl hodiny, 40 minut, kolem nějakých 200 stupňů. Takže zakopíme. Nezapomeňte, horní větrací průdu nikdy nedáváme nad palivo. Takže ve chvíli, kdy máme vpravo a vlevo palivo, horní větrací průduch bude vždycky prostřed. Perfektně se nám generuje kouř. Otevřeme spodní průduch s přívodem vzduchu a kontrolujeme už jenom teplotu. Určitě jste zvědaví, jak se nám pstruzy udějí. Takže jsme zhruba v půlce, po nějakých 20 minutách, tak se na to pojďte podívat, ale stejně budeme ještě muset chvilku vydržet. Zaklopíme, ať nám utíká teplo. A ještě nějakých 20 minut, bude to opravdu perfektní. Myslím si, že si opravdu pošmákneme. Nebudete tomu věřit, ale opravdu jsou tam. Pojďte se kouknout po 40 minutách naší uzený pstruzy. Myslím si, super záležitost. Ukážu vám jednu věc, jak jsme namastili rošt, tak vidíte, že maso se nám vůbec nepřichytává, dá se struhama krásně pohybovat a hlavně, tím pádem se dají perfektně servírovat. No, a to jsou naši uzení pstruzy. Na grilu Weber za 40 minut, jednoduchá levná záležitost, úplně bez problému. A garantuju vám, takovouhle chuť, co jste ještě nezažili.